Vítejte v Černé Hoře na Blanensku, nacházející se asi 20 km severně od Brna, kde jsem pro vás připravil ke koupi dům v ulici Na ulici, asi 100 metrů od náměstí v centru obce. Dům je rozdělen na 2 bytové jednotky o dispozici 2+1, na které navazují hospodářské budovy utvářející uzavřený dvůr. Za stodolou je rovinatá zahrada o výměře 743 m². Dům je připojen na infrastrukturu a je určen spíše k rekonstrukci. Více informací mě neváhejte kontaktovat, budu se na vás těšit při osobní prohlídce.